now, already now. Easily and very soon he understand that I have to have a close mom and then I will get the reward. Okay. A když jsem to vzala takhle to tak. Jo, no prostě tak byl na mladě. Když to zamáč. Hoď to když tak na hlavu, on chce zase na mladí. Aus! There is many ways how to work with the dog. You have to have power. Ha!
Los! Ne, za tohle nedostane to. Tak si odkud. Má problém s chůzí. Ne, tady budu stát. Ať jde proti mě dva kroky a hned mu to zvolí. Ať sleduje. Mají jít jakoby do... Jo, jo, jo. You will go directly and then... And then right. You was right. Až dobře, ať mu dá kousnout. Chupa. No, ať mu dá kousnout hned. Když to řekne Stella. Hej! Takhle právě doktor sleduje na začátku, tak až mu hned dá. Tady hele, odsaď, on má naučenou tu kůzu rovně, na kůzu dělat. Vyrá k noze a proto dělá tohle, jakoby šmíruje dopředu. A jak ho naučí, že bude pojít k noze, tak dva tři kroky proti a okamžitě můžu dělat. Ok, so I have to show, but you will go straight, turn and turn and then you'll be stem. A tam nezastavuje a udělá to promu. A tam dojde a plynule trpí. So, there, don't stop and continue. Okay, we will turn and then... Yeah. I go around. Okay. Okay. Ano. No. Hoj! Výborně.